Ahoj lidi, jmenuji se Honza, vítejte u nového videa a tohle je druhý díl, protože jsem si zase zapomněl vymazat zbytečnou paměť. Ano. Takže se to přerušilo a jdeme natáčet dále. Asi na tu elektrárnu, k čím tyhle louny asi nemůžu, já nevím, co to znamená, jakože... v češtině podle mě nějaké akcie, nebo teď se nejsem jistý. Každopádně jdeme postavit tady jednu elektrárnu a nesmí se hlavně rozbít. Jinak to nedopadne dobře, protože bouchne. Takhle dám vodu, protože ona ji potřebuje. Tam potřebuje ještě silnici. Jo. Bohužel ta silnice mě až moc zrujnovala. Takže si budeme ještě víc muset půjčit. To není dobré si půjčovat. Jakož to potom budu muset víceméně draze splatit. Takže samozřejmě já to tam nenapojím. Tada! Napojeno. Takže teď se to staví. 30 dnů. Herní. Jej. Ne, nechci. Takže... Co bys mohl udělat dál? Třeba to splatit. Protože na tom mohli mě penězí nic ne až tak dobře. To urychlím. Aby to netrvalo tak dlouho. Si na to vydělat. Případně se to staví. To skoro je. Máme elektrárnu, která doufujeme, že nevybuchne. Kdybych na ní teď dal kliknul takhle, nebyli by tam hasiči. No hoho. To jednoduše z toho nekouká nic dobrýho. Postavíme tady hasičskou stanici, protože pokud to chytne, tak bouchne. Stalo to 130 tisíc. K tomu ještě by kolem byla radiace. A kráter, který by se musel za peníze odstranit. No kráter, teď nevím, každopádně by tam rozhodně byla zničená půda. Takže jako, no, nedopadne to dobře. Postavíme malý kostel, samozřejmě ne někde tady. Dopadně, co můžu postavit nového? Pumpu, například. Já si budu šetřit na tu pumpu. Takže to je tady, jasně, logicky na vodě. Jelikož jsem moc velký skrubík, tak bych to mohl jako postavit tady. Já udělám tady tyhle dvě políčka vody. To ze mě neubyde. Když to takhle udělám. Takže, aby si se stačilo jedno.
Každopádně teď nevím, jestli si mám půjčit. Každopádně, tady nám zafachlo. Ale když 16 budou, nám produkuje energie, proč je 16? Jo, ještě ty větry měníme. Jasně. Takže. Co bys mohl postavit dál? Například. Radiovou stanici, to máme nebo ne? Samozřejmě, že ne. Postavíme radiovou stanici. Radio Impuls. Takže. Takže jdeme stavit dál samozřejmě. Co třeba? Zde nic. Za něco. A na to máme. Pozor. Malý kostelík. Můžeme postavit. Teda velký kostel můžeme postavit. Teda normální kostel, pardon. Postavím to tady. A pak tu onsu malou. Ne. Nevím, jak se to jmenuje. Jakože tohle. Takže oni to postavíme taky. No, takže... Sestavím, mimochodem, na ty budovy je městčí cena, každopádně to je levná. To je tak asi 20 stovek, pro nás je to jako na ten kostel, pro nás je to málo, jakož my máme asi 18 tisíc, prostě to pořád nahoru. Vůbec tu to budou. Mám. Když se dá postavit jen jednu. Aha. Takže. Velkou policejní stanici máme. Zase moc. Zase je moc velký provoz. Co? Nějaký bug nebo co? Ta cesta rozbila nebo já nevím. Tak si tak trochu zbořím, postavím znovu. Jakož po ní asi nikdo nejezdí, ani se mě. Koupneme si, co dávají za filmy. Auto, mimozemšťani, nebo nějaký Star Wars, nebo co to je. Jdeme dál. Takže my jsme mohli postavit třeba Dance Residential, to je takový jakože lepší. Tady Residential, pardon, vlastně ty obyvatelské zóny. Jo. Dochází peníze. Půjčíme si. To možná sice bylo tak trochu moc.
Ale budíš. No mami, jakož máme... moc těch... komerčních částí města, no tak postavíme... teda obyvatelských, tak postavíme jiný. Tak já tam ještě dám vodu. Říkám, že tam dám vodu. No. Do baně bych to měl splatit zpátky. Protože na to je neomezený časový limit. A překročit ho by se asi... a věc ho jako... nedodržet by nebylo nic milého. Já jsem pitomec! Já tam postavil ten normální. No. To je teda pěkný problém. Jasně, máme málo štěstí. Víte, jak to myslím. Lidi jsou prostě nešťastní, kde... Teď máš hned za sebe! Si tyhal, co ti vadí. Já se kouknu, to pošeno, zvuky, nebo hluk. No, takže bychom se kouknuli. Proč tady jsou nešťastný? No, umím se za menší. Ukončení každopádně budeme muset postavit. Já se osobně zvýší to štěstí. Na to pomohlo. Jo, vypadá to, že ano. Počkat. Lidem se bude vadit, že je vedle nich průmysl. Překvapivě. Takže se koukneme, jak to vypadá ohledně radioaktivity, kde je vůbec radioaktivita. Vyšší level, super, dosáhli jsme vyššího levelu. I když nevím, jestli už se toho nedočkáme těch staveb příští díle, jelikož... No. Tady vidíme takhle. Radiační pole. Yeah. Tady ta elektrárna má docela velký dosah. No. Každopádně se koukneme na další podmínky, třeba religion. Jasně, máme jakože dosáhnout nějakých gen, máme dosáhnout geny, víte, jak to myslím. V tom smyslu, že aby tady byly nějaký géniové, když postavíme vysokou školu, není problém. Já se kouknu, jestli mám nějaký dojezd, no samozřejmě, že mám. No takže jsem splatil dluhy, no a co postavíme dál? Školu nějakou? Vysokou školu. Takže samozřejmě, ale na to nemáme peníze. Jako nešlo by to nějak naplánovat? Víš, že to stojí. Jo, takže se jako počkáme. Mimochodem, jaký to má rank?
Velké nekonečno, no. To je hodně. Se toho vůbec dosáhnu. Každopádně máme 8000 obyvatel. No. Odemkli jsme vilu. Takže ji postavíme. I nám, mě to jako napsalo, takže... Proč ne? Kde mi zde takhle máme nevyužitý... Nevyužitou část... Komerční zóny... No... Každopádně, potřebujeme hodně moc jakože obyvatel, jakož chce k nám někdo jako jít k našemu, do našeho města, taky průmysl, jakože nemáme až tolik ruku na srdce. Postavím třeba farmu, nevím jak to pomůže, nevím jestli to úplně pomůže, jestli pomáhá. Průmysl, podle mě ano. Třeba tady farmu. Takže tak. No a má 47 KT. Co bychom za to mohli postavit? Počkej, já si přečtu farmu. Levná zóna farm... A malá... Levná zóna farmy, farmových budov. Minimální velikost farmy je 4x4. Jo, super. O, to by jsem tak splňoval. Postavím takovou obří farmu. Jo, jasně. Lidi jsou nešťastní prostě. Jsme šťastní. Co? Ne. Neříkejte mi, že se pouří. Skandují. Pořád tam všichni spouhrat, aby začali už zapalovat. Tak jim to tam zbourám. Bude klid. Tak, teď už se nemůžu na nic stěžovat, jelikož tam nikdo nebydlí. Ach jo. Ach jo. Karšlušský palác nebo co? Jo, to je dobré. To je dobře, to je dobře. Když paní zde máme velkou farmu, to je samozřejmě skvělé. Postavíme tady tu silnici, aby to vypadalo nějak k světu. Kde máme tady farmiště. Docela rozrostlé. Já to propojím. Pardon. A nebo ne. No, takže jsem odemkl palác. Samozřejmě je moc drahý. Ní nemáme. Chce víc na další farmy. Tobogány jsme odemkli.
Taky školu nějak. I školu, teď nevím ještě, jako já jsem si to nečet. Hele. Ještě tuhle jsou speciální jednotky proti spourám. Speciální policejní jednotky, co mají dokonce helikoptéru. Takže tak. A, trochu se to seká. No, se bychom posavili dál. Třeba vodní pumpu. A. Zde. Už nemusíme stavit u vody. Potom, že vodní filtr. Tam mě nic neprodukuje. Jiný. Jo, super. To vadí to. Aspoň jako lidem, tím myslím. Takže co bychom mohli dál postavit? Vlak. Třeba. Takže by jsem to říkal nějak překvapeně, každopádně jsem za to rád. Že můžeme postavit vlak. Takže tak, to máme další stanici. Třeba někde tady. Oni ty vlaky levitují. Víme tuto jednoduchou železnici. Takže tak, no a dráty. Ano, samozřejmě, dosah na to nemá. 150 OT, to je velmi levné, no a vodu to potřebuje, vodu. Nebo ne? Nebo to bude možná bak, no to je jedno. 23 minut. Ani postavíme nemocnici. Protože se samozřejmě hodí. Když se to hodí, tak to postavíme. To je logika totiž. Kdy to vůbec stojí? To postavit. No to nebo nic. Úplně doprava zadarmo. To se postavil takhle. Tak. Tady byste měli takovou železnici. Půjdeme se na naši mapku. Vidíme je naši vzdělanost. No, takže... Jdeme dále. Postavíme třeba zde. To já nevím.
tento obří fotbalový. Toto obří fotbalové hřiště, omlouvám se. A to se seká, já to musím přiblížit. Tak. Bez jakýkoliv dluhu a tak dále, to je samozřejmě dobré. No a zde máme takhle cestu k našim elektrárnám. To je to jaderné elektrárně, která samozřejmě se ani nesmí nic stát, jinak to nedopadne dobře. To si dokážete všichni představit, že ano. Zavřu tu mapu, no a co bychom mohli třeba postavit? Dalšího. Kolikrát jsem to vůbec řekl za tento díl? Co bychom mohli tady postavit? Třeba velkou školu. Velkou, vysokou školu. A tady jakmile prostudují na této škole, tak můžou jít na fotbalové hřiště. Třeba... Takže posadíme další vodu. Vokonem ty farmy nepotřebují vodu, tak pro informace. Je to máme zavodněno. No a... Máme další dělané... Tady bude hned vedle škola muzeum. Ano, naše penězženka pěkně chudne. To je docela ironické, když se na něj tak zamyslíte. Velké město, super. Bohužel. Spory na tuto školu až tak velké nejsou. No. Kde to můžu postavit? Třeba tady. Tak. A nejsou na to peníze. Peníze nejsou. Peníze neexistují. No tak to ne. Kolik ješ? 27 kát, ježišmarja. Co už rovnou zbořím. Se vydat tady, ono mě to nic nezdojí. No tak to super. Jsme se to tam nezabrzy. Deset kát, he? 9. 8, 7, 6, tak pořád 7, 6, 5, 4, 3, tak pořád 4, 3, 2, 1, tadátku, tak postaveno, se to staví, no a co bys to mohli postavit dál, tohle bys měli, tohle to, Kerschlu palác. Tak. Chtěl jsme se na to rapidně. Takže to by bylo, no a... Ježmar, 29 vteřin. No, takže já doufám, že se vám moje video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet. A jo, pokud jste nový na mém kanále, můžete také odebírat. Já se dneska hrozně moc přeřeknu. Takže já se s vámi loučím a čau.